Dámy a pánové, čau čau ahoj, já vás vítám u dalšího dílu na velmi zajímavou hru a to není nic jiného než State of Decay. Dámy a páni, možná jste viděli, že jsem na začátku videa udělal kotrmelec, je to z toho důvodu, že zapínám natáčení pomocí CTRL a plusu. Takže asi tak. Každopádně to nevadí, je tma a my máme za úkol... Máme za úkol. Minulý díl byl taky úvodní, ten Ed je zraněný, takže jo, máme pro něho za úkol najít ty, že? Jo, pak se tam stavíme, že? Já nevím, jestli se tady nějak přepíná noc. Nebo den. We gotta start somewhere, right? Každopádně. My máme za hlavní úkol. Mission Lightbulb. Prostě jdeme se držet toho mapa, kde je Anthem, že? Máme jít sem. Jo, a podívat se po medicíně. Tak ty vidím, že se nám to pomalu jako zamořuje, to myslíte, že mazec. Dobrý, nějaký, máme nějaký zbraně nebo tak. Jestli máme kukry a dobrý, tak to nám musí stačit. Tak jo, vezmu si to ještě auto. A jedeme na to. Tak. End of the world and all that. Then we started hearing about how bad it was getting. Other people tried to go it alone. Tohle se tak blbě řídí auta, dáme pán. We just sort of stayed here after that. Just the six of us. No. There used to be 12 of us. Já to tady oběru, ať to má nějaký smysl. Jo, tak to jsem si poradil. Dobrý. Tak. I think I can get a decent view from up there. Ne. Hop. Čímu pár korista. Tak, výborně. Vylezeme tady na věž. Nemůžeš, je tam snad hrát ženská. To by to nešlo. On si tady lás. Polezem co nejvíš, co to jde. Tak! Už bychom tam mohli být ale každou chvilku. A jsme tady. Krásně. Zase zaměříme si. Podíváme se, kde co je. Hey, what's that? Veterinární klinika. Looks like a vet's What about it? Well, antibiotics for dogs aren't any different than antibiotics for people, and it looks like no one's broken in. That's a good idea. Okay, sounds like it's worth checking out. Somebody's broadcasting something. We've had enough of being on our own. We'd love to join you. No, tady je strašný, tady je strašně hyperaktivní myš, jo. You might want to go check it out. I'm sending Alan to si stáhnu trošku. Alan? Gee, thanks. It was that, or let him stay here and keep grumbling about kicking you and Ed out. Point. Tak, ponačítáme si tady všecko, ať máme. There's a building we want to check out. Got a horde over here. Ach jo, ten horde tady je čím dál víc a víc. There we go. There's a building we want to check out. Spotted a weird one. Screamer. Gotcha. Tuto nechcem potkat, dáme páni. Options. Controls. The game settings, bez tak.
Mouse sensitivity, no, já si trošku stahnu. To je zas moc málo. To je zase moc málo. Ach jo. Game settings, dáme to třeba na nějakých 38, to by mohlo být dobrý. To je furt málo, dámy a páni, mě klepne, mě jednou klepne z těch her prostě. Není, že to bylo celkem OK a teďka, já jo, to by i, má to teda horší jakože dopad, když to, ale, vrátíme to asi na těch klasa, protože ono je to blbě přepartované na ty myši a z konzoli já fakt neumím, takže. To slidem dolů. Co na chlape? Další? Dopak jde další? OK, jej tady moc, jedem. Koukneme sem, tady měli být zbraně, takže. Sam já se chci namrknout. To kukry je dobrá. Oh shit. To není dobrý, to není úplně dobrý. Když jsem čím měl víc a víc. Pojď chlapáku, pojď. Prohledáme. O můj bože. Tak pojď, chlapče. Tak se to pěkně vyřídíme. Krásně, ty zůstáváš venku, jo? Dobrá, tady. Op! Pane bože. OK. A sakra. Jdeme dopryč. Sedej do auta a jedem. To byl Screamer. Okay, to nás nezajímá, nemáme na to výbavu, dáme na páni. Dostatečnou, takže mě to zajímá. Tak. What did I say? No car. Sorry, kámo. About time you showed up. Let's get this show on the road. You're the newbie, so you get a bust in the window. The door will make less noise. Or, hey, you could do it like a total fucking idiot. Up to you. Tak dám. Just get us inside. This is for you. Tak jo, jdeme se dostat dovnitř. Asi tu ruce. All right, hop to it. Let's get this done and get the hell out. Tak dáme páni, máme tak dobrý. Máme tady toto, ta ZMGčka M1A1. How about years of experience on the beat, huh? To máme 30 dolarů. To máme 30 dolarů. Kalibr 22. Laugh if you want. I'm still the only law enforcement officer on duty in this town. Yeah, and if we gotta deal with any zombie trout, he'll be the first motherfucker I call. Zombies on our right. Goddamn motherfucking piece of shit. What's wrong? Hole in the fucking rucksack. So tape it shut and keep loading. No. Clear out the inside. Finish it off. You're gonna be high for him.
Vydraž. Ede, co děláš, chlapče? Break his fucking skull. That's it. Let's ditch this bitch and go home. Let's hoof it, people. Dobrý, stay low and stay quiet. Bad enough we gotta make this charity run. Let's not waste all our damn ammo to put. Yeah. Tak to vezmem. Jo, aha, nic dokonce. Uníženo. Better look around some more. OK, dáme panči, to tam je na tom stole. Někdo mi napsal na pán. I found some supplies. Send runners for pickup. They'll be on their way soon. Thank you. Někdo mi napsal na Facebooku. I'll run this home. We'll be ready. Okay, dáme paní, není tam nejhezčí pohled. Sources, okay, ještě něco tady máme. Asi ne. Tu půjdem domů. Try to keep out of the line of sight. Zeds will come check out just about anything louder than a solid smack on the head. Demo, their eyesight's for sure. If they can't see you, they can't eat you. Trošku akcička, trošku větší akcička. I'm not getting paid to babysit. You're killed. Krásně. Damn, I'm tired. What did I say? No cars. Hey, dipshit. Okay, then. That's better. Come on. Do this. Okay, now try to listen this time. We go forward on foot. Best cars, tak best cars. X. Drop me. Lapáku. Jo, páni, a já jsem nezapl nahrávání. Nezapl jsem odpočet. Takže já musím rychle nastavit odpočet a dáme ho třeba na nějakých 20 minut. Tak. Výborně. Jdeme teda pěšky, jak pán chtěl. Vezmeme to tudy. Dobrý. To je náš scavenger, co jde tam pro ty léky. Motherfuck, this piece of shit rucksack's coming apart at the seams. At this rate, I'm gonna lose half this shit before we get home. I'll go find us a ride. No, goddammit! Cars are too dangerous, just leave it! Ježíš Maria, prosím. Kiss my ass, Alan! Lily needs these meds. Fuck you. That's get your ass back here, Alan. Alan! God damn it! Come on, let's find a ride and get the shit. Cover me. Tak, pojedeme domů. A opět mi jenom napsal na Facebook. So, Alan, huh? Já tyčko, yes. Ale nebudu odepsat. It's a shithead, but look on the bright side. He's only about half as stupid as he looks. Plus, he's not half bad. Trošku nám rozbil auto, to nevadí. Parkujeme si tady. Thanks for the ride. OK, šutr, dobrý. Mil uřízení v téhle řek. Tak jo, jsme doma. Jsme doma, to je hlavní. Odezdáme quest.
Tak, krása. Výborně. We got to cycle for phosphamide, Lily. I didn't see any of that methyl, whatever. Hey, you said we were getting antibiotics for Ed. Relax. We got those too. What the hell is going on here? Okay, look. Tady. I've got this condition, lupus. It's chronic, no cure. Without medication, your friend needs antibiotics. I need medicine, so I kind of sent you to a place you might find both. Ach jo, dámy a páni, tak, pěkně, překrásně, vykecejte si lidičky a my jedem. Do Puxax. There you go, don't say I never gave you nothing. Wow, bobo. Oh, you know, stuff. Já bych chtěl pistoli, obyčejnou. Tak, co by, dámy a páni. Já prostě dámy a páni nevím, co to je jako na fakt. To je ze 60. za 100. Teď si necháme tady tu za 100 asi zatím. Když ani do jedna nemáme peníze, tak já bych to stešel obojí. Všechny náboje, tak to je tlumič, že? Tak ten taky můžeme. Tak krásně, nepotřebujeme to zatím, dámy a páni. A já se odpojím z Facebooku akorát. Ať vám to tady furt nepípe, protože je to úplně, není to úplně nejlepší, když to tady furt pípe. Rychle lepší mě nepíšou. A tak. A odhlásit se. Hej, dobrý. Tak, zpátky do hry. A jdeme na to. Tak, co máme jako další questiárnu? Máme za Friendly Survivors. OK. Tak jdem za něma. Jdem za něma. Sice je tma, ale to není za tom, že jdem za něma. Ne, on se tady kousíček, ne? No a radši si to auto vezmem. A co jen chlepe, tady si tě zbavím. Tak. Je zombie horda, já úplně nechci. Jakože naštvat, úplně na to nemám výbavu. A tady už je zamořený, takže tam taky nemůžem. Takže já to musím počkat. Když projde zombie horda. Tak. Jakmile projdou, dámy a páni, tak můžeme pokračovat dále. Akorát já fakt nechci riskovat to, že by na nás tady naběhli, protože a jednoduše fakt nemáme na to výbavu ještě. Tak co, už skoro. Dobrý, tak to už bychom mohli jít, Stoj proplížit na hezky pěkně, na chill. Dneska to stíhnu celkem dost, dámy a páni, dneska to stíhnu celkem hodně. Hey, so look, we're not doing that great here. You seem to have your shit together, so we were hoping you'd let us join up with your group. We're happy to help however we can, of course. Don't think we're asking to freeload. Co máte tady? Nic posadkýho. No, nebudu. Nebudu nic dělat. How about it? No, just for you. I'm gonna take a quick look around. I could use an escort. Happy to help. Let's do this quietly, folks. We
got Zeds at 9 o'clock. No, right. A už jsou tady vůbec. Almost done. A lot of this looks like it's worth taking. To co dělá, jak říjí? Krása, krása, krásoucí. Oh, ne, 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 ne. Krása. Dobrý chlap, to dáváš. Dáváš, dobrý. Tak jo. Hora. Damn, I'm tired. Ta. Aha. No, paní, tak mi tady můžeme mít baterku. To je dobrý. This is good, right? I mean, it doesn't suck. Well, go ahead, lead the way. Let's roll. Tak jdem. Jdem domů. A teď vezmu asi trošku víc ready auto. Co to je, pane bože, ten speedovaný auto, ty vole? Wow, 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 wow. Tady se fakt neřídí auto úplně nejlíp, dámy a pány. Ale vypadá tak celkem slušný párko, ne? Takže na rychlou jízdu akorát dělají. You got it from here? Thanks. We've got it from here. Ježišmarja! Jo, je rovněž. Moje auto! Dáš si prdel? No to auto přeparkuju, ty jo. Jako real? Výborně. Kam teď? Máme tady všecky, že? To znamená, no, už to máme rozbitý, už to máme trošku porozbitý. Schovám to bouche. A co máme nyní za úkol, potřebuji vědět. Výborně. Hello, Sam. I didn't see you at service last Sunday. You didn't see anybody at service last Sunday, Will. Nobody goes to those things because the rest of us are too busy trying to stay alive. You and Lily and the rest do a good job seeing to the needs of the body. The way I see it, it's my job to see to the needs of our souls. By sitting in an empty room with the Bible, hoping somebody'll show up? That's pretty sad. Really? How many days did you spend sitting in an empty shelter with a pot of soup? Ježíš, lidi, vy strašně dlouho kecáte, jo? Mě to strašně deptá. Protože dáme paní tady úplně ten příběh není až tak důležitý, sami jste viděli, že nás to hned hodilo do hry. Někam možná by bylo super zjistit, co se tady stalo, ale já nejsem nějak moc super angličtina, takže moc tomu se nějak nerozumím, proto mě to nudí, ty jejich dialogy. Takže asi tak. To bych se musel hodně soustředit a se mi nechce. Takže my máme teď za úkol co? Home. Nemáme žádný úkol, jo? New mission. Nemáme žádnou mission. Nebo máme mission? Máme nějakou mission. Save zone. Máme nějakou mission, aby jsme vyčistili toto, jo? Tady jsou dva screenři. Tady je jeden. No a my máme fakt jako teda vyčistit. Furt tady nemáme žádnou pistoli. Že by jako Borka třeba donesla. Ne. Nevadí. Akorát už nás to stojí jako hodně víc. To nevadí. Každopádně, dámy a páni, tak to jdem splnit. Já si povám, jestli je to i tady v lesu v tom. Medicine a blablabla. To nechcem já. Potřebuji, co tady mám dělat jako. Trošku. Kde vidím. Nějaké věci. Ježišmarja. Nějaký hlavní mise bych chtěl.
Jo. Asi tak, nebo vyštěvá. No nic dáme, paní, vezmeme si to na tu misi. Tady, tady. No tady nějaký shootgun ammo. To je grana. Spravím, co na to potřebujeme. Shootgun šas. Máme tady dokonce 90. Jeden stojí jedno. A tady na to máme 7, 6. To máme to tady. 7,6,2 mm. A tady máme 7,6,2 mm. Takže dobrý, tak to vezmem. Take a vezmu si to ještě. That ain't gonna work. Jeden zásobí a přebytí. Tak jo, krása. Jinak to nemáme nic. Což potěší samozřejmě. Každopádně já bych potřeboval nějaký ty léky asi, nebo nic aspoň. Penky, aspoň dvoje. Tak jo. Jdeme na to a já si na to ještě vezmu tlumič. Co to je? Úplně sponzor. Vezmu tady ten levnější. Ne, ne, do prdele, tam byl vlastně destroy. Sakra práce, do prčit. Nevadí, tak jsme si promrhali zbytečně ten, tak nevadí, tak vezmeme ještě tady ten. Tak boom. Dobrý, já si tady prodělávám jako hodně. Tak, dobrý, a to bude jenom nesmě učit. Tak, máme to na tom, jo? Jo, máme to na to, je to dobrý, je to dobrý. Tak jdeme. Tak, otevírej. Já jsem z tady toho auto, protože tady to mi někdo rozstřílel, že? Chlapče. A jdem to teda očistit. No. Oh shit, dvě hardy. Tak, okay, dejte na mě nějakou moc. Lehni, chlapče. Další. Zezadu, zezadu, zezadu. Krásně, už jsme trošku nevím. Oh, můj bože. Můžu se napěnit, zastanu jim to. Ježiši. Lehni. Pořadě, co? Ne, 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 chlape. Tak, to jsem si nekryla. Shit. Já jsem kryla, no, jakáči ještě. A tady jenom dva a tady už jsou taky dva. Dobrý. To potěší. Pomé, pomé, pomé. Jeden down. OK, lidia, to je pozitivní.
Oh shit. Okay. Už to není úplně ono. Nějak si to tady musel, prosím. Výborně. Máme to vyčištěné. Já si to uvezu, ale... To si jáš srandu, ne? O můj bože. Ne. Pusť mě, hajzle. Ne. Co to bylo? Wow! Tak to jsem nečekal, dáme paní. Jsem opravdu nečekal. Když paní nechci hrát celý, takže... Jak si za ní převtěli? Ženo, za tebe hrát nechci. Tak jo, tak jsme přišli, Markuse. To mě trošku mrzí, protože a jednoduše jsem to fakt nečekal. Byli tam prostě moc a já si vezmu asi někoho sebou teda, když už jsme tady, tak někdo, kdo má zde. Moment, já si nemazdám, ale... You think you can back me up on this trade run? I'll carry the stuff and do the talking. I just want to have an extra gun on hand in case things go bad. I'm on it. Hey. Hey you. So long. Seems like we started to turn a corner here. Fucking screamers. They ain't so tough without all their little zombie buddies around, am I right? No tak. Hey, how are you? Blbě. Dobrý, dámy paní, tak to mě trošku mrzí. Takže paní mi úplně vybrali jeho věci, že? Jdeš se mnou, dobře. Tak dáme paní, už máme končit. Já nevím, kde se to savelo, dáme paní. Hele, teď se nám to ukládá. Takže, dámy a páni, tady bych to zakončil pro dnešní díl. Přišli jsme o jeda, což mě mrzí. Ale to, tyjo, dámy a páni, to byl fakt nějaký abnormál zombie. To jsem fakt jako nečekal, že by až tak... No prostě, jak vás tam ten dostane, tak jste v prčicích. Já jsem si na ten barák asi měl sebou jako vzít. No, nevadí, dámy a páni, takové věci se dějí, doufám, že nepřijde o všechny lidi, to by byl konec hry a to fakt nechci. No, takže dámy a páni, ok, loučím se s vámi, uvidíme se u dalšího dílu, no a do té doby, dámy a páni. Moment, zapomněl jsem na jednu maličkost. Pokud se vám díl aspoň trošku líbil, dejte like, odběr, dámy a páni, a taky dejte sdílení. Prostě sdělejte tohle video, každopádně u odběru máte takový zvoneček, tak ho zaškrtněte, ať vidíte, že když nahraju nové video, a taky pište komentáře s různýma radama, tipama a tak dále, protože všechny komentáře si čtu a za veškerou tady tuhle vaši aktivitu jsem strašně moc vděčný. Tak jo, dámy a páni, teď už je opravdu konec, loučím se s vámi a do dalšího dílu, dámy a páni, čau, ahoj.